Okej. Jsem vždycky na tom strávil, já budu se lesněl. Bosmer velesněl je se drobným průzkumníkem zloději také těmi nejlepšími lučišníky v Tamrielu. Tak a teď background, proč jsem tady, čete, pojďte. Každý musí rád na skumu, OK. Má na hlavě paruku, je samozřejmě. Každý ti je docela podobný v obličeji, má úzké rty. Nesivu. Trošku mu odlítá tupé. Čete, Kažit jedničky, lesní elf dvojky, pojďte. A Orzíku, vítám tě tady, čágo, a děkuji moc krát za 25 měsíční rysap a děkuji za držení palců o full time. Skočil jsem plavu, uvidíme. Tak, co byly dvojky? Já jsem to zapomněl, protože jsem děkoval za sub. Havkarne, děkuji za to, že tady píšeš a že dáváš dvojku, což nevím, co je. Dvojky byl Nord, jasně. Dvojky byl elf. Je to tak, modi? Prosím, teď mě podržte. Jedna kažit, dvojka lesní elf. Dobré. Takže hodně dvojek tam bylo. Ne, hodně jedniček. Pardon, jsem slepej, ty vole. Tak kažit. OK, let's go. Kočičí lidé pocházejí z provincie Elsweyr. Jsou inteligentní, rychlí a mrštní. Jejich přirozený talent pro skrývání z nich činí znamenité zloděje. Všichni kačitové vidí ve tmě a místo zbraní mohou použít své ostré kočičí drápy. Takže jdem na to. Jo. Chcem nějak potunit. Ženská chlap. Ženská jedna, chlap dva. Mně to je vlastně asi jedno. Jsou přednastavené postavy. Okay. Počkat, já musím tunit, to nemůžu jako jen tak. Teď jsem zase zapomněl, co to je. Co bylo jedna, co bylo dva. Já jsem fakt debil. Jsem nějak s tím full-time streamerstvím. No to je jedno, stejně jste půl na půl. Kocour. Půjde alert, hra zjede kována. Jdu na to. Budu chlap. Budu chlap. Chce černá kočka po jožance. Jo. A budu... Vůle. Budu taková útloučka. Očička. Tak. Tyhle jsem nadšenej. Jdeme. Hlava. OK. Nebudem to dál takový úplně zdržovat. Vášnické pomalování. Asi nechci. Tvář. Typ nosu. Let's go. Bez chlupů ne, to by měla radost Alžběta, ale tenhle je dobrý. Tenhle je taky dobrý. Nechám tohle. Takový prasečí spíš nos, počkat, tak to beru zpět. No, tohle je lepší. Tak. Tyhle, to je takových blbostí, co můžu. Tvar očí, výška očí, barva linky, potřebuju. Výška obočí, šířka obočí, vyčínání obočí. Já jsem selekl B-dogu. Čau. Vítám tě tady. Děkuji moc krát za 7měsíční resub na 3. týru. Děkuju. Modi není B-dog, já nechci zbytečně jakoby vyhypovat, ale není. Nevím, já se to totiž nepamatuju, já jsem dneska asi pozbyl jakoukoliv pamatováka, ale vítám tě tady, děkuji moc za 7měsíční resub a nechci tě zbytečně něčím děsit. Tak, ústa. Hele, úzké rty. Jo, to je jasný. Vyhrál dneska něco, že jo? No tak v tom případě si myslím, že jo? Díky strávu, tak nejsem úplně debil. Yes. Něco si dneska vyhrál, B-dogu. Prosím tě, komunikuj s modi a můžeš to vyhrát. Teda, můžeš si to převzít. Tady není Verty, no tak to je trapas. On může mít vlasy? Oh, ne. Tak to je cool. To je cool. Proč se nejde ta hlava točit celá?
Ježiš, ten je skvělý, jsem nadšený. To byla dobrá volba, čete, dobrá volba. Kapitáne, moc krát děkuju za cyrilovský rysap 22-měsíční. Pankáč taky dobrý, ne? Ten pankáč je cool. OK. Můžeme mít vousy, jo? What the fuck? Tak to je hodně dobrý. Co by měl bílý? Jo. Takhle, jsem spokojený. Co vy? Dobrý? Takže lore je takový. Páníček Chat si právě pořídil kočku vypustit do svého bytu, Skyrimu. Jenže protože kocůrek čas od času zlobí, či pánička těší, tak mu dává výprask pomlsky. Je to tak, no. Což budete dělat vy. Jo. Mňau! Vypadá jako Vesemír. Vesemír vypadal jako kočka? To jsem hrál asi jinýho Zaklínače. Kočkolka, přesně tak. Přesně, ještě koženou bundu, Harley a boombox. Takhle prostě jako na ramínko a byl by topovej. Zásadní otázka, miláčci milovaní. Jak se jmenuje? Je to vaše. Nápady, pojďte mi. Pojďte mi. Mourek je fakt skvělý. Mikeš je taky dobrý. Kajislav, když se slíbí, jak to Ridget furt zkouší. Že jo, myslím, nebo ne? A nesi ne ty, tak furt to zkoušíte vy. Dobré, Mourek je dobrý. Mourek je skvělý. Jdem na to. Snad se to nesekne, jo? Tohle je kruciální věc. Těžká kacína. Bethesda. Asi tři věci na sebe navazujou. Nesmí se to posrat. Petkame, čau, čau. Pust chlup je dobrý, jde fe. Alikre, moc krát děkuju za dva darované předplatné Marvinovi Achtalasovi. Děkuju moc krát za velkou podporu. Tvou první, moc si toho vážím. A Marvine Achtalasi, vítejte tady. Děkuju, děkuju, děkuju. Tak když se někam prodlačí, já tomu pevně věřím, Ridgete. Já si pak sáhl moc, abych ten úvod přeskočil. Já vím, že je jiný, no. Ale já kvůli vám a kvůli lidem, kteří s Karen třeba nikdy nehráli, protože pár lidí tady takovejhle je, Elysian, jsem to chtěl mít, ať je to pro ně tak, jak to je. Je to dobrá hra, ale jakoby... Pičovat na Bethesdu můžem, ale... Kapitánka správně usoudila, že papírování kolem propouštění vězně navíc nebylo složité, tak ho radši poslal na špalek. Ano, ano. Byla taková jako proaktivní, řekněme, no. Už teď to vypadá mnohem lépe než normálně. Není to vanila, jo? To světlo... Dělá hrozně moc, na to se nemůžu koukat. Já nevím proč, ale můj kocor bude mluvit jako Francouz. Nebude vám to vadit? Já si myslím, že můj kocor Mourek. Ještě tam má to skurvený rod. Je jasný Francouz. Máme Mourka. Existuje někdo, kdo nikdy nehrál Skyrim? Vždyť to vyšlo na všechny platformy, dokonce i na kamení. No, není to jako Doom, zlobře. Oj, čau čau, Okami. V tom případě background bude výměný student z Francie, tak jo. Mě to asi bude vadit, no, po dvou hodinách. Tak, sedni si na to. Jsme tam, čete, můžeme jít dál. Tohle byl velký problém.
No třeba Strásta to nikdy neviděl. Proto je to můj mod a střihač. Ledrak za 6000. Jak to teď najednou má všechno cenu, co? V tom Skyrimu. Šorevehu, to je hrozný. To je hrozný, ty streameři. Au, kurva! Herabíko! Děkuji moc za 13. měsíční Erisap. Zdravíčko do práce. A čeština je dobrý nezvyk? OK. Tromanky, čau čau. Jestli jsi z Francie, jak se ti tomu drakovým dát? Co to má za zvuky? On jde za mnou, nejde, že jo? Nejde, no. Co máte proti Francii, čete? Tak je to dobrá hra, ale u Bethesdy se musí naopak. Čím novější hra, tím horší. Tedy Starfield nejhorší, Fallout 4 hrozný, Skyrim nejlepší, No, souhlasím. Oblivion jsem ale bohužel nehrál. Bohužel, jakoby, bohužel. To je hodně, že si zachránil toho kuka, co očete. Tak OK, OK, let's go. Projdeme kacínou, pak už to ovlivňujete vy, očete. To mě čeština ve skoro ve všech hrách nezvyk. OK. Jsem třeba rád, že si to dám s češtinou. Už jsem umřel? To bylo skvělý. Vůbec bych se nedivil. Oh shit. Počkej, tady ty jsi... Ty čau čau. To by byl hodně nudný začátek, kdyby si ten Alduin toho draka za ty by si nekoupil, ano. Ano. Mohu klip? Určitě modi, Strába má klip. Tak, jak říkám, tohle není úplná vanila, ale vlastně trochu jo. Teď tady uložím mourek a jdeme ze hry, já zapnu všechny mody a uvidíte, jak to vypadá teda zmodovaný. Přímě, až to projdeme tady ten dungeon, tak ten exteriér je kurva hustej. Ještě to má svoje mouchy, pokud jste modovali, tak mi klidně můžete samozřejmě poradit, budu moc rád a tak podobně. Ale já jdu s Railoffem, vlastně jsem šel vždycky. Jakoby, to je jednoduchý. Myslím, že jednou jsem to zkoušel za Imperium, ale máš to tak, že prostě to Imperium tě chce tam jakoby zaseknout, takže na to jako kašleš, jo. Takže tak, ještě tady jsem zapomněl vypnout jednu věc a to je Waterfair R&B. Tohle jediný musí být vypnutý. Abych tady neměl cyklickou záležitost.
Modování Skyrimu nekonečný příběh. Je to vtipný vlastně to románky. Já jsem to dělal jako poprvý. Modoval jsem, že jo, jako párkrát. Ale byla to zajímavá zkušenost přesně v tom, jakoby, jo, jak jsi jako nenažraný, jak vlastně si říkáš, tak už to funguje, už to hezký. Ty vole, a tady může být normálně, budu hezčeji prdět. Tak to musím mít. A vlastně takhle jako, a takhle je to prostě jako nekonečná smyčka, do který se jako chytneš. Jseš úplně v hajzlu prostě. A hodně z nich je fakt super, jo, je tam spousty dobrých. Některý nefungují ještě. Ještě jako zkusím ještě nějaký zprovoznit, jo. Co se mi třeba líbilo a nesprovoznil jsem zatím, tak jsou jako co se týče právě souboje, protože jsou mnohem těžší k zmodování. A to je tam, prosím pěkně, že můžete odrolovávat v souboji, tím přijde cool. A pak, že máte, když jste v steltu, což já teď za každý to budu hrát asi hodně často v steltu, tak vám to ukazuje vlastně, kde jsou ty postavy, ale vlastně jako v Assassin's Creedovi. Jo. Už jsem měl kill v sauně? Ještě ne. Moje oblíbená sauna mi 1. ledna, když te oznámila, že končí, a naštěstí od 5. ledna přechází pod někoho jiného, takže 5. ledna jdu probnout, jak moc se to bude měnit. Imperium ti nic nechce udělat, to byla jen chyba přebujelé administrativy. Okay. Tak. Teď, abyste věděli, jaký je plán, pokud nic nespadne a bude to fungovat, tak tady vám ukážu, jak to vypadá zmodovaný. Až když vyjdu, tak to bude vypadat skvěle. Už to trošku rozdílný. Doufám, že to je vidět. Jo, ještě musím lantern dát pryč. Nebo je tam nemám už? Já myslím, že jsem mi zahodil. Tak, tak to dělám potom. Stejně ještě musím jít první. OK. Tak. No, když jsem tady, vole. Ty pičusy. Kouky, čau, čau. Tak, a v té lidi jsem se i nevšiml, že tady je, OK. Ten glitch ještě pak fixnu, jo, ten světelný. Ten fixnu co nejrychleji. Tak. Myslíte, že člověk nepolíbený štrik si myslí, že jsou tu všichni zarytí fanoušci Rakousko-Uherské, že tu vyzýváme císaře? Ano. Vlastně jo, možná jo. Poprvé modoval Oblivion a pak jsem pro sexy elfí maidka s kosou. OK. 14 typu brťák, no tak to je jasnačka. Okay. To je vtipný to světlo. Byl by asi nejvíc, co mi kdyby blblo, ale já to fixnu za chviličku, jo? Já to sfixnu hned. To jsou, myslím, lanterns, co mi dělají problém. Omlouvám se, čete? Chviličku. Vypni ray tracing. No. On to vlastně jako to R&B nebo SNB, nebo jak se to jmenuje, vlastně fejkuje, že jo, jakoby ray tracing. A já tam mám ještě jednu věc, která dělá něco se světlem a oni si mezi sebou nerozumí. Už jsem to minule fixnul, akorát teď jsem zapomněl. Jsem si myslel, že jsem to teď už dal celý pryč, ale snad by to mělo být takhle. OK, a držte mi chvilku, takhle to sem hodím. Myslím si, že to bylo tohle. Jsem si jistý, ale zkusíme. Dobré. Zkusíme, když tak si s tím pak budeme hrát, ale ono, až budu venku, tak to bude fungovat jináč. Jsem si to tady zase zbytečně. Jsem takový odsázek.
totiž musím ještě spouštět přes loader, úplně speciální. Tak. Hotovo. Jdem na to. A vyjdu z toho prvního dungeonu a tam spouštím možnost jakkoliv interaktivně se mnou fungovat. Snad to bude dobrý. Je vidět už teď ten widget, nebo není zatím přístupný chat, jenom abych věděl? Co to hrajeme? Starfield ve světě fantasy, je to přesně tak. Strávím více času vytvářením nějakého modu než samotným hraním. Cool, Vegane, tak to mi pak můžeš poradit, což to určitě lepčejší. Je to tam celou dobu? OK, tak super. Někdo mohl zkusit naspat draka do té jeskyně. To jsem přesně viděl, že budete dělat, a proto jsem si řekl, že to nebudu úplně... Tak, takhle. Way better. Tak to ještě fixnem. Spejt potáci, moc krát děkuji za follow. Tohle je anniversary edice Bedsworte. Tak. Let's go. Jdeme. Co je super je, že jsem si stavil docela vychytávku, a to je, že ve fightu a la prostě, já nevím, God of War a podobně, že si fokusuju ty enemáky, vidím nad nima health bar, vidím, kolik jim dávám, vidím, jakou mají manu a vidím, jaký mají výdrž, což je docela super. Belgitko, ahoj, vítám tě tady. Jak to funguje, ten widget je nějaký leaderboard? Leaderboard? Nikoliv. Funguje to tak, Maxi, že přes ten widget vy utrácíte bity. Myška. Cool. A tím pádem mi to teď tady hned potom bude jakoby spawnovat. Ale ne teď, já to za chviličku zapnu. Jo. Promiň. Vole, jsem husťák. Co to je, ty vole? Ocas, cloak na Imperial Silver. Já můžu mít na ocasu cloak? Jakože fakt? To je docela cool. Tak jo, vezmu dva meče asi. Jin, krásný večer. Ipa meče, čau. A ty tam necháš, to jsi kočka? Neomlouvám se. Správný point. Otisy, moc krát děkuju za 17-měsíční resub, 3-týrový. Epsatoši, čau, vítám tě tady. Moc děkuju, Otisy. To je vegetariánská kočka. My ve Francii, teda v... Co je nejvíc podobný tady v tom světě v Francii? Tady mám určitě nějaký lore mastery, ne? Pojďte mi pomoct. Hádám, že Talmor. Jsi kočka nebo kocour? Jsem kocour. Nevypadá to tak. Já poradím, když budeš chtít, rád ti vytvořím nějaký vlastního modu a napřání. Vlastní zbraň, zbroj. Jakýže je backstory? Zatím nemáme. Backstory je, že... výměný pobyt, to se mi líbí. Jo, ale já neznám moc jako lore toho světa. Done. Let's get moving. A zkumu jdu hledat, to samozřejmě... Samozřejmě jasná páka. Oh,
Hle. Jednoruční boj se zvyšuje. Já to viděl. Ale nic není, čete. Trapas. Tady vůbec nic není. OK. Lockpick tady je vlastně, jo. To je taky cool feature a mimochodem je, se mi strašně líbí. Je tam taky jako malinký mod, úplně jemňounkej. A ten je, že knížky, které jste ještě nepřečetli, tak takhle svítí. Ty, co už jste přečetli, tak nesvítí. Nemůže být taková blbost, ale úplně skvělá. Drápama vlastně, jo. Ty vole, máš pravdu, co já to tady dělám. Já jsem úplný trapáček. Jasně, že drápama. Yes, ty vole. Let's go. Nepravdu hádám, že jsem teď se upsal Ďáblu. Ne, to já si myslím něco jednoduchýho. Čete, co byste chtěli za speciální moc tady pro korporační průchod Skyrimem? Zdá se mi, že slyším echo pana Vávry, když se jde ten lockpick. Tak na rozdíl od pana Vávry tenhle lockpick je easy, že jo? Tak. Tohle se dá dobře prodat. Armor na oca jsem, myslím, automaticky vybavil. Ještě se mrknu. Děkuju. Nevím. Asi speciální takovýhle kabátek, no. Zase vlastně doukrát, zase klasicky jsem z modu. Tak. Jo, tady se to asi musí všechno vypáčet, abych měl na větší páčení, že jo. To určitě nepraskne. To není doopravdy. To není doopravdy. Nejsou kačítí z Elsweiru. Co je Elsweir? Můžeš mi dát nějaký jako rychlej, ať nahodím ten správný jako roleplay, ale jako abych viděl nějaký background prostě, jak se jim tam žije. Oni, to je nějaká, to bude asi poušť, ne? Oni jsou tak jako nomádi, nebo ne? Co, bažiny? Aha, ok. Cool. Bone meal vůbec nevím, k čemu je. Tak já budu se často ukládat potom, až budu rád, co vám očete, protože vy to určitě budete často pojebávat. Jo, já tady trošku to lutím. OK. Nikdo mě nevidí. Bony je totiž do lektoru, já si taky myslím, no. Sorry, poušť a laguny. Oni to zvládnou, já jim věřím. No, kdo řekne, jak jemu pomoct. Wow, ten dostal úplně strašně. Tak, běžím tamhle. To, umřela nám paní kamarádka. A jsem v prdeli. Au, jsem zraněný, asi chcípnu, čete, asi chcípnu, aaaaaa. Jelikož a poněvadž, to se dá dát do oblíbený, že jo? Jo, bych mohl.
Vidíte tady vpravo, já mám trošku jako enhancenutej ten souboj, jo? Ono to bude... Ono to bude bolet. Odkaď mě trefil? What? To zvládnem, to zvládnem. To zvládnem. To zvládnem. To zvládnem, říkám. Easy. Lajme si moc krát děkuju za 11 měsíční resub na druhé úrovni. Ty zlato zakopla. Jo. A Gavroši, moc krát děkuju za 15 měsíční resub na třetí úrovni. Gratuluju k full timeu, to za to můžete vy spíš, takže já gratuluju vám a moc vám za to děkuju. Ten levitující šíp je dobrý, to taky budu muset dát pak pryč, no. Pak budu muset dát taky samozřejmě pryč. Budem spousty věcí během toho hraní, jako... Ale mohl bych něco koupit, jakože... Tady je super cena hmotnost. Díky tomu já vím, co se mi vyplatí koupit, což je fakt bomba. A letící šíp pak dáme samozřejmě do hajzlu, jo. Tak. Duck and cover style, je to tak, to je můj style. Ale tam ještě obereme kamaráda. To mi přijde jako fair. Cena hmotnost, ty vole, OK. Dobrý. Dneska bych tě netipoval. Já ho vždycky hrál, Gavroši, nikdy jsem ho nedohrál. Začal jsem na to mít nějak náladu, trošku jsem si ho zmodoval. Teďko testoval jsem to před streamem asi třikrát. Stejně se mi vysadly věci, které předtím fungovaly, ale zatím to aspoň drží a nepadá. A hlavně, za chvilku ukážu, to bude interaktivní průchod. Jo. S Matrix má, myslím, lore video na kočáky. To se teďko asi kouknu, aby jsme to pak příští streamy dali správně. Jsem nějaký stegrnutej nebo něco takového, OK. Jako máš verzi Skyrimu? Steam či Epic? Steam. Vegane. Anniversary. Čete, vymýšlejte, já nevím, jestli jste to možná nenapsali, když tak se omlouvám, ale Vegan se nabídnul, že by přesně pro tenhle ten stream speciálně, možná by to pak mohlo vzniknout z toho roleplay a z toho, jak tady budete se mnou interagovat, jo, ale že by dokázal udělat speciálně mod jen pro korporaci. To by mi přišlo jako cool. Tak můžete vymýšlet nějakou kokotinku. To vám jde přeci, ne? Tak. Tohle dám takhle. Jo, já nejsem Nord. My se zasekli nahoře, hustý. To mi taky předtím neudělali. Hele, prostě je tady hodně. Fuck! Ty se chtěl zaseknout! OK. Já taky nenávidím i v real life, prosím pěkně. U nás v tom je Zybrlažil, nebo jak se jmenuje ten svět, kde žijeme. Je papáme samozřejmě. Ježíš, teď jsem omylem. Tak. Vajíčka, mňam, labužná. Proč tady furt střílim? Můžu si ten šíp, můžu, že jo?
Jdeme dál. Elsewhere. Elsewhere. Jakože někde jinde ir. Chápu to správně, že jo? No, už jsem úplně profík v tom vybírání. Tak. Tak furt šikanuje, ne? Tamhle to udělej, tamhle to neudělej. Hrozný. Tak. Mohl bych mít prosbu, pokud by to šlo, někdo ze správců YouTube kanálu by mohl otočit playlist ze hry Gloomhaven, protože teď je to zařazené od nejnovějšího po nejstarší místo obráceně, takže když to pustím jako playlist, musím stejně vždy po skončení videa strást takou, když tak. By to tě pošlo do hajzla, nebo to udělá. Klasický strásta. To je dobrá šance napadá. Jo, jo, většinou se taky vždycky říkám, když spolu spolupracujeme. No, okej, udělám to, ale běž prosím do hajzlu. To taky občas udělá strásta, no. Jsem sračky. Nemoc sundat, ty vole, to jako dám, ne, úplně do pohody. Ježiš, proč? No. Easy. Tak jo. Korporátní sniper. No jo. Hele. Kdykoliv, když hraješ Skyrim, tak prostě skončíš jako stealthovací toho ranger, no. Říkám RPG Overlord. Jedním oknem korporace ve Skyrimu, druhým oknem ženuška v Baldrech. To je cool. To se mi líbí. Schvaluju, gavroši. Tak. A tady to začíná. Čete. Možná. Já sám nevím. Já se trošku bojím. Jo. Wait. Jasně. A jo. Teďkom, jaká je religion? V co by mohl věřit? Víte někdo ty diety? Já totiž tady můžu něco věřit a to mi dá nějaký bonusy a když potom budu proto plnit questy, tak to bude se mi zlepšovat normálně víra v tu danou diety, což mi přijde cool jako svině a dá mi to pak nějaký jakoby bonus. Co je Sheogorath? Co to je? Co to je? Co je Sheogorath? Pojďte. Kocoři věří jenom na prachy, ne? To tady není. Jakoby Akatoš, Azura, Kinaret, Mephala, Mehrunes, Dagon, Raijin, Riddlethor, Sheogorath, prachy tu nejsou. To je veselý šílený pán. OK, Zechary, čau, čau. Já vám nevěřím, to bude nějaká píčovina. Šílený, ale tak jako... Dedrick, Prince Sheogorath, jo, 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 Mad God is the Prince of Madness, whose motives are fickle and unknown, follower, pray to receive a random touch of madness. že jste to vy, tak jo, pojďme, pojďme, pojďme. Okay, takže budu mít prostě, budu různý mít, dobře. Tak. Vyhodím pár věcí. Jdeme na to, miláčci. Tak, tady podle hmotnosti. I... Válečnou sekeru. Ne, to jsem nechtěl.
zahodit je Erko. Tak. A ty swordy asi taky. OK. Armato. No to. Se trošku bojím. Znám. Ale dobře. Bírok, děkuji za výhru, ale jakož není sběratel barviček, se vzdává. Máme točit znovu? OK, tak to rychle zvládnu. Bídogu, tím pádem velký respekt tobě a rychle to tady, ať to máme odšmiknuté, tak to tady potočím. Tak jo, klčete. A Shadow Phantom Power, čau. Tier dvojky, tak ještě jednou. To je fakt vtipný. Bídok ještě jednou, takže to fakt máme hrát. Bídoku, jsi si fakt jistý? Jaký luck, tyjo. Jakože toto je pravděpodobnost úplně mega nesmysl. Remove, jenom znova. Je to podplacený, je to trošku podplacený, no. Samozřejmě, jako všechno tady, že jo. Se to maštevové, jo? Vidíte, jak je to tady podplacený prostě. Tomáši, doufám, že chceš barvičky, dej když tak vědět, jo? Dejte vědět Tomášovi, Tomáši, velký klep. A já tu dělám jednu věc, které se děsím nejvíc. Tak, mělo by to fungovat. Mám sportku zítra, měl bys, no. Ne, já myslím, že už ne právě, že už to právě. Já si to radši uložím. Tak. To, kolik jsem testoval, se netočí pořád stejně, ale nikoliv. OK. Ty boty, jak jste rekutálej. Nejvíc. A zapneš ten, myslím, že jsem ho zapnul. Měl by snad už fungovat. Jo, takže po levé straně, když tak zrázo dej, připni tady k chatu, jak to funguje, aby lidi věděli, že dneska jsme to testovali, ale vy můžete ovlivňovat to, jak to tady je. Jo, mělo by to být hodně cool. Hlad, OK. You know, you should go to Windhelm and join the fight to free Skyrim. You've seen the true face of the Empire here today. Tak mě už verbuje, ne? OK. Promyslím. No, tady už vypadá hezky. Tady už jsem spokojený. A je, možná se to teď nehodí, ale nemám kdy jinde se zeptat a napsat. Chci ti poděkovat za veškerou tvorbu a zároveň se chci zeptat, jestli budou další videa ohledně Baldur Trek. Budou Relictusy. Budou. Hlavně ten scary můžete ovlivňovat, jo. Takže když tak mrkni, je po levý straně a... An excellent heal. Tesíku, vítám tě tady, krásný nový rok i tobě. Never understood how my sister could stand living in the shadow of
Miku, děkuju moc krát za 3-tírovej 32-měsíční resub. To je docela masox. Díky, díky. Kurva, vy zmrdi. Zdrhám. Gavroši, ty svině! Naštěstí to za mě zatím odtankuje tady. Jo, teď to na mě házejte, teď zvládnu všechno! Ale umírám trošku. Já jsem dostal totiž jednou asi mečem. Prohledat jsem Gavroš. Máš šip v koleni, tvoje cesta končí. Já teď si budu furt chodit. Počkat, až bude sám, píšu si. XP zdarma. Jo, můžete mi i pomáhat, jo. Jsou tam jakoby, je tam asi 10-15 věcí, kdy mi můžete i pomáhat. Je to strašně cool, ne, Gavroši? Je to úplně hrozně cool, podle mě. Můžeš jako načutnout do prdele a já vyletím do hajzlu. Můžeš změnit počasí. Je strašně moc věcí. Tak hafec, no. On mě vyléčil. Kámo, máte sátore, děkuju. Děkuju, děkuju. Je tam i hold person. On mě normálně vyléčil. Tak to je pecka. To je pecka. Tak jo, tak to jste i hodní, to je dobrý vědět. Zloděje se učí všechny dovednosti týkající se skrývání o 20%. Yes. Šíp koleni rovná se fáze pro manželství v norštině, švédštině. Aha, OK. To měl takovejhle efekt. Předtím, docela dobrý. Se uklik určitě. Ale hovno. Tam je šafl VASD, bohužel jo. Je tam i, že mi úplně změníte VASD. Je tam strašně moc bolovin. Paní Klobová, čau. A Martine, čágo, čágo, čágo. Oh, shit. Musím naučit ovládání. Hey, what? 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 Jo, už to vidím, tady, takhle. Vy nepotřebujete nic přivolávat, čete. Vy vůbec nepotřebujete nic přivolávat. Je pravda, jenom abyste věděli, tak tam mám kombat, mnohem těžší. Mám to na hard a zároveň tam mám mod, který je úplně skvělej. Že to bolí. To není fér. Tohle ale kurva nebylo ani rychlý reliktusy. To bylo mega rychlý. Já se nedostanu ani k tomu městu. Ne, už ne. Jo, dobrý. Děkuju za help potion. Já myslel, že bude jeden. Byl asi 6, kámo. Oh, dobré. Můžeme si vsadit, jestli dneska dojdu do toho města, nebo ne. Budu si to, jinak o ně přijdeš. Jo, to je pravda, dík.
To se úplně, já budu úplně vycukanej. Já už normálně přijdu domů a vždycky mi někdo něco dá a já musím si to hned schovat, jinak mi to někdo vezme a budu úplně, úplně takhle. Vedle Django, čau čau, vítám tě tady. Tak, ještě nemůžu vůbec ovládat. Prdele, teď jsem... Čete... Ty mě... Kolik jich je? Kolik jich je? To nemá šanci. Ne, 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 ne! No dobrý, dobrý, co jsou sráčové? Reliktusy! Podívej! Easy, easy. Takže tady je dalších pět, co uteklo. Jo, mám tam taky dobrý chování, že oni jakoby zdrhají a připojují se k silnějším, jako třeba teď. Tu vole, to je nějaký úplně... Au. Tak a už abych si ten healing potion asi použil. Tak, můžu jít dál, že to je? To je strašná blbost. My thanks to you, healer. Gordon, to si děkuju moc. To 21 měsíční reset na druhý úrovni. Já se omlouvám, já musím rychle jít do vesnice. Jinak bych ti strašně moc děkoval, ještě třeba dalších 5 minut. Jenom já tady bojuju o každou sekundu. A pevně doufám, že tentokrát už to fakt zvládnu. Jenom si co nevěřím vlastním očím a přeji vše nejlepší do nového roku, ať ten první streamerský vazek vyjde. Děkuji, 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 děkuji. A Vektorko, vítám tě tady, děkuji moc za 26 měsíců. A tamhle ještě jeden. Au! Jak mám, kurva, mířit na vlka? Au. Magic kick, ty vole. Zrovna když mířím, to je No ale já... To je nefér. Dobře, tak já si myslím, že prostě, hele, jestli to dneska zádu do toho základního města, tak jsem frajer prostě, jo? Se poseru, krásné kombo. Jo no. Tak, jdeme, tady se nebudeme králíkem zaobírat. Tady hrajeme o každou sekundu. Je to jako hezky namodovaný Skyrim, ale vlastně si z ní nic neužijete, protože nikam nedojdu. No co dělá Summon Dragon, ty stráči. Kauzer, děkuju moc krát za darované předplatné Zacharimu. Moc děkuju. Ne, já už se bojím jakýhokoliv zvuku. Abixo, vrátíme ti stravenky a kostky by teď měly fungovat. Zkusíš tak znova. Předovat proces Canvou, je to tak. Jsem dostal jabka, děkuju moc krát paní Kolbová za jabka. Pane, děkuju moc krát za follow, co to tady? Vektorko, jestli máš byty, jak si se mnou můžeš hrát Skyrim. Hele, já na to sedu, já to tady uteču. Tak by v této fázi nebyl zrovna snadnej. Ne, lítal by tady furt kolem dokola a jmenoval by se po vás, no. Au! Ne. What? Počkej, musím do vody! Rychle, funguje to, že jo? Funguje to, fyzika, ty vole, ne? Kurva, potop se! Dělej pod vodu, ne, tady je málo vody. Ne. Opeč si ty jabka. Kočky neplavou. Ne, ale dobře hoří, evidentně. Co já dám fireball a někdo zapálí. Tak jsme zase zpátky. Roudy, moc krát děkuju za darované předplatné. Let's go! Teď to dám, čete!
čtvrtý pokus. Let's go. Já potřebuji dostat jenom ty skurvený vesnice. Támhle 30 metrů ode mě. Nic víc po té hře nechci. Co krok to save? Jo, že mi to... To já se bojím, protože to quick save v tu chvíli, když něco spouštíte. Jsem úplně v hajzlu. Tam musím využít. Rychle, rychle. Kde jsou ty vlci? Já jsem nesmrtelnej. Kde jsou? Pojďte, pojďte, pojďte k papíkovi. Tyba, oni teď utekli. To pojď, pojď. Haló? Oni teď do mě nejdou. No, teď na mě něco spustit, čete. Teď, teď, draka. Už mi immortality se dokončuje, tak já se asi trošku stáhnu do toho města. I když ono to město ne, jako by, že by něco znamenalo lepšího, jo, ale... než dojde do vesnice, má vyděláno víc než za subaton. No, jasně. 20% jde tomu widgetu a to si upřímně myslím, že je naprosto, naprosto férová částka. Já zkusím, co dělá Summon Dragon, a někdo zkusí, co dělá Swap VASD. OK. Jim Forvajte, čau, čau, čau. Dnes hrajeme Reach the Village, novou AAA titul, je to tak. Hele, jsme tu. Zmákli jsme to. Vorařov, jdu si to uložit. Jsme tu! Někde, jaké tam máš mody, modpack, budu to dělat, podcenil jsem to, nevěděl jsem, že to budete chtít, připravím to. Já to ještě trošku budu zlepšovat, ty mody. Já si myslím, že takhle s tímhletím interaktivním, že to bude... I saw a dragon? Ne, já se bojím, nemluvte o drakovi. Prosím. Vypadá to krásně, ještě to není úplně vončo, ale děkuji, děkuji, že mi porvajte. Co za čau? Tak jo. You know, I know this steak doesn't exist. Ah, Bobby! I know that when I put it in my mouth. Já to zapnu. Ty jsi chtěl draka. The matrix is telling my brain that it is juicy and delicious. Funguje totiž takhle. Důležitá věc, Strast, když tak to tady píš jednou za čas, a on to Strast to udělat taky jako chybu. Těch 6000 bitů nemáte dát sem, ale musíte dát přes ten widget. Koukej ale, já jsem věděl, že se to totiž možná stane. Není to tak cool, no to se omlouvám. Je to připnutý ve zprávě, jasný, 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 jasný. Ale já naštěstí. Já dávám absolut error, asi je to... Tak to, takhle by to mělo fungovat. On pro mě nepůjde nic dělat, já myslím, že půjde pryč. Ty jsem slyšel, že se neček... Au. Ne, nechte to! Nesejvujte mi to! Nesejvujte mi to teď, kurva! Smrtné! To taky jde? To jsem nevěděl, že jsem tam nechal? Ne! Já to ne... Tu prdele, to já nemám šanci dát. Hele. Už se odmítám řešit tohle. Odmítám to řešit.